Dobrý večer, vážení rodiče, milé děti. Chtěl bych vás přivítat na našem třídním koncertě, ale ještě než začne samotný koncert, tak bych vám rád opět sdělil pár informací ohledně letošního školního roku. V mé třídě je k dnešnímu dni 24 žáků, z toho houslistů 19 a na kytaru vyučují 5 žáků. Na dnešním koncertě nevystoupí pouze žáci, kteří začínají a nastoupili teprve v únoru letošního roku, a to je Maruška Klekerová a Sylvie Vokráčková. Ty si zahrají už určitě příští rok. Dále je dlouhodobě omluven Matyáš Rybák a Julius Lapal se nám vrací z dovolené z Afriky, takže tento taky nestihne. A nemocnou máme Sofinku Rybákovou. Takže tyhle ty 3 plus 2, takže 5 vlastně nevystoupí, jinak je to celá třída. Když to teda ještě jeden žák stihne, který měl být už před hodinou. Letošní rok probíhá soutěž ZUŠ a máme za sebou školní kolo a chystáme se na okresní kolo, které bude v pátek 8. března. Do soutěže jsou přihlášeni tyto žáci, a to Julie Vrabec, Anna Maria Dragounová a opozdělec Štěpán Kleker. Moc jim děkuju za výbornou přípravu a chtěl bych jim popřát mnoho úspěchů v kolech dalších. Rád bych vás také pozval na další akce základní školy, nebudu zde vyjmenovávat, ale veškeré informace najdete na našich webových a facebookových stránkách. Tak a teď už k dnešnímu koncertu. Na klavír bude opět doprovázet paní učitelka Hana Vyšínová a na poslední číslo bude korepetovat moje manželka Petra Panchatková, protože je to skladba, se kterou jsme vystupovali společně a ona ji má v repertoáru. Moc jim oběma za to děkuji a já vám všem přeji příjemný poslech. Thank you.
Budeme Julince rozhodně držet palce, jak se dostane co nejdál. Jo, a neřekl jsem, co nám zahraje. Když jsem husy pásala, lidovou píseň.
kabely. Thank you.
zahrát? Jindra vám zahraje od zámečníka Medvědí tanec a Prší prší. Ale chvilinku vydrž, já si to nastavím vzadu, musím zapnout zvuk.
Thank you.
Učitelce Vyšínové, myslím, že bombony na to asi by nestačilo, protože takové těžké věci doprovázet. Moc krát, Hanko, děkuju. Thank you.
také poděkovat paní učitelce. Děkuju. Já vám všem moc děkuju, že jste vydrželi i tyhle ty delší čísla, ale myslím si, že byly krásné. A držte nám palce, ať to všechno dobře dopadne. A děkuju vám za pozornost a příště zase na shledanou.